Jasnka. Připraví se Monika Skilková na Falkovi, poté Lucka Jansková na Kujeře, Radka Kepauerová na koní Youth Forest Cowboy a hlavněčnou vždy přivede Monika Skilková na koní Chip Ali Woodbreeze. Nyní v aréně Martin Burian. Nechce ho poslouchat. On potřebuje vyhrát jenom toho jednoho, víš co, a asi. Rozhodčí mávají a ukazují, že došlo k prohřešku proti pravidlům, kdy na nedobytí stranu arény, tedy přes tu pomyslnou dělící středovou čáru, Monika je aktuální předběžnou mis, zatím má nejvíce hlasů. Nul, číslo nula. Nul. A je taky tvrdě na ně moc. Ono se to dá udělat úplně jednoduše, víš co? Pomalinky je od toho. Tedrson, dívej se. To se nedá jen tak. Ona by měla aspoň dva valit. Dva nebo tři. A on by s něma šel, ale takhle sám nepůjde. Sám nepůjde ani Vohovi, dívej. Nejde do toho. Ne, ona musí aspoň tři nebo to on s něma půjde, ale jinak nepůjde. 0-0. To bylo jedno číslo, tohle to je a zároveň. Sedm, číslo sedm, sedmička. Jsi pomalinky na ně a... Sedmička už je hotová. Nechce jít, dívej se na to. To je dobrý. On zvolil taktiku stát, dívej, víš, že se nic nestane. A už jde, ale dívej. To nejde, to na to. Ten do toho ne... A časový limit vypršel, taková malá nápověda pro soutěžící, můžete si po oči. Youth Forest Cowboy. Čtvorka, číslo 4. Teďka je musí rozhejbat trošku asi. To neudělá. To musí rozjet celý stádo. Oni se bojí už. Ten tam nepůjde ani náhodou. Musí je rozehnat. To neudělá. Neexistuje. Může se radit? Ne. No a ještě toho jednoho taky zkus. No, jen pek. Neudělá. Ten do toho nejde. Ne, ona je musí rozehnat všecky, aby valili všichni. No, tak. No a tady ty si vezmi sebou, no, to je ono. No. Ra, Radko, škoda, klobouk zůstal na hlavě, ale... Nem. Dvojka, dvě, číslo dvě. No a jako další soutěžící se připraví Patrik Albert, Mirek Hováček a Jirka Hantáte.